Pozor, Maťo jede na saních. Držo! Maťo, drž se! Maťo, líbilo se ti to? Ne? Jo? Maťo, líbilo se ti to? Sněžilo na tebe na pusinku? Jo. Jo. Tak je posad na popi, když tak na chvilku jenom je povoz, ne? Jedeme ještě jednou, Maťo? Ne, Lukášek. Lukášek, byla, mu se to nelíbí.